Vážení přátelé, vítám vás u 6. dílu právnického okénka doktora Richarda Nováka, vysílaného na brněnské jedničce. Dnešní problematika bude poměrně široká. Vycházím z toho, jak mi pravidelně chodí vaše otázky na mailovou adresu právník@brněnskajednička.cz. Můžeme hned přejít k otázce číslo 1. Otázka číslo 1. Ptá se pan Antonín z Brna, zda musí za každých okolností mít jeho pes vodítko a náhubek, když s ním chodí ven na procházky. Pane Antonín, otázka je velmi jednoduchá. Tuto doslova povinnost už dnes zavádějí všechny města, tudíž musíte mně se osobně jako člověku, který od malička je pejskař, nelíbí ta nutnost mít i ten náhubek, které některé vyhlášky některých měst skutečně doslova uzákonňují. A na druhé straně chápu, že dnes někteří majitelé nemají své psy pod kontrolou. A chci ještě k tomu uvést, že řada měst poměrně zdárně vybudovala takové ty volné výběhy pro psy, kde se můžou ty psy samozřejmě volně proběhnout bez vodítek, bez náhubku. A samozřejmě další povinností s tím související je sbírat ty psí exkrementy. Pokud tomu tak nebude, můžete být pokutováni hned na místě. Pokuta může být klidně i 5000 korun, když po pejskovi prostě toho vínko neuklidíte. To je asi k této otázce. A druhá otázka. Ta se Martin z Králova Pole. Děkuji, Martine, za tuto otázku. Můžete mi, pane doktore, odpovědět na otázku, co se stane, když budu řídit vozidlo, automobil bez řidičského průkazu? No, je to velmi častý případ, který řeším i v mé advokátní kanceláři. Jsou samozřejmě dvě kategorie tohoto přestupku nebo i přečinu. Případ, kdy ten člověk, ten řidič, nemá vůbec řidičský průkaz, pak se dopouští přestupku a může dostat pokutu až 2500 korun, buď na místě od policie, státní či městské, anebo ve správním řízení ta pokuta může být ještě řadově vyšší. V případě, že mu byl odebrán řidičský průkaz například soudem nebo magistrátem, správním orgánem, pak je ta situace již složitější, protože se tohoto skutku vlastně dopouští podruhé, porušuje zákaz činnosti, který mi byl uložen, a může se dostat už před soud. A zde může být i odsouzen a dokonce se dostat i do vězení. Ta sazba je tam do jednoho roku, protože tímto jednáním spáchá trestný čin maření výkonu úředního rozhodnutí. Otázka číslo 3. Ptá se Mirek, taky z Brna, dneska máme všechny otázky z Brna, děkuji. Co je to kyberšikana? Velmice nebezpečná v současné době, nebezpečná trestná činnost, která se množí jako houby po dešti. Policie má spoustu práce s řadou oznámení, kdy především mladiství a nezletilé děti jsou doslova bombardováni nevhodnými maily na sociálních sítích. A tyto děti, většinou ještě samozřejmě sociálně lidsky nevyzrálé, komunikují s někým, kdo se vydává třeba na začátku jako jejich rovnocenně starý kamarád, ale přitom se může jednat o starého chlapa, nějakého doslova s prominutím úchyla, které je nenápadnou cestou, vede k tomu, že postupně nutí k tomu, aby mu například posílali fotky, své osobní fotky, může to začít velmi nenápadně, v šatech, posléze v plavkách, a začne je vydírat tím, že ať mu pošlou ještě další fotky, už třeba i úplně nevhodné, takzvaně nahé, když to řeknu naplno, a samozřejmě ty děti se mohou dostat do velkých problémů a není výjimečné, že mnoho z těchto dětí dneska ve statistikách spáchalo i sebevraždu díky tomuto nátlaku. Proto děti poučujte, že toto je nebezpečný trestný čin, ať vám tyto věci sdělují, protože tento člověk se dopouští trestného činu nebezpečného pronásledování nebo vydírání.
a patří před soud a patří mu přísný trest. Tak a máme tady konec 6. dílu pořadu Právnické okénko Judr Richarda Nováka, jak zní přesně tento pořad. Já jsem velice rád za vaše otázky, které mi nadále zasílejte na mou mailovou adresu právník@brněnskajednička.cz, samozřejmě bez háčků a čárek. A dnešní témata byla velice závažná. Chci jen na závěr uvést, že těmto problémům se chci věnovat i v dalších částech mého pořadu a budu rád za vámi zaslané otázky. Děkuji za pozornost.